Dnešní den byl především vyvrcholením několika týdenního procesu testování vozidel CV90, Lynx a Ascot. Šlo v podstatě o jedinou příležitost, kdy všechna tři vozidla předvedla jak své střelecké schopnosti, tak jízdní vlastnosti v jeden den a navíc pro zástupce veřejnosti. Expertům ještě zbývá do konce zkoušek prověřit několik parametrů, přesto už je nejvyšší čas udělat v zakázce další, pro nás velmi důležitý krok a milník. Rozhodli jsme se, že dnešní událost využijeme a zástupcům dodavatelů oficiálně předáme výzvu pro podání nabídek. Co se týče zkoušek funkčních vzorků, chtěl bych vyzdvihnout, že jsem hrozně rád, že probíhají podle plánu. Ty výsledky, které dodavatelé dosahují, ukazují, že skutečně jsou ty tři dodavatelé asi to nejlepší, co jsme mohli vybrat v rámci možných dodavatelů, a že kdokoliv z nich vyhraje, tak bude to nové vozidlo skutečně velkým krokem vpřed pro potřeby armády České republiky, zejména pro 7. brigádní kolové uskupení. Na závěr bych chtěl říct, že jsem rád, že děláme další krok v procesu té samotné zakázky, a to je to předání výzev, podání nabídek.